Nemůžu teďka, jestli to pro mě.
Dneska nebylo rekomandíčko. Jo, dobrý, taky, mějte se, na skle. Čekaj, teď nedrkat. Jo. To se mu zase nelíbí na Vodafone. Prej si sám vytáčí. No, jenže měli to půjčený děti toho ze Zora, že jo. Ale to je prej, kde to přejede Britex, jo. No, no, jenže tam to šlo do... Škoda, že nepřijel Kůžel. Ten přijel odpoledne. Nezapomeňte na šéfa, jo. Yeah, no.